Když se řekne nejtěžší Minecraft modpack, většina z vás si asi představí něco jako Rollercraft, kde jen pouhé přežití je obrovskou výzvou. Nicméně mám pocit, že jsem našel jeden modpack, který je ještě daleko těžší. Dámy a pánové, vítejte v Dawncraftu. Podle příběhu byl Enderdrak napaden pradávným zlým božstvem, které svým příchodem zanechalo trhlinu v časoprostoru, kterou se do světa dostala dosud nevídaná monstra. Aby se tato entita ujistila, že její krutovládě nebude nikdo vzdorovat, rozhodila všech 12 mystických očí po celé říši a povolala krutá monstra, aby je strážila, a nikdo se tak k Endu nemohl ani přiblížit. Já a můj mladší brácha se v tomto extrémně nebezpečném prostředí pokusíme přežít. Naším cílem bude porazit všechny strážce magických očí, pozbírat jich všech 12 a zabít jak Enderdraka, tak to zlomyslné pradávné božstvo a jednou provždy tak opět nastolit v této říši mír. Aby toho ale ještě nebylo málo, je zde úplně nový combat systém, což celou challenge udělalo značně náročnější. Toto bude bez debat ta nejtěžší výzva, které jsem kdy v Minecraftu čelil. A jelikož se jedná o naprosto obrovský modpack, je naprosto nemožné toto všechno stihnout za pouhých 100 dní. A proto jsem se rozhodl toto dobrodružství rozdělit do 3 velkých epizod. Proto se prosím ujistěte, že jste na video dali like, ale hlavně se přihlašte k odběru, ať vám další epizody z tohoto epického dobrodružství neuniknou. Pohodlně se usaďte a sledujte, protože se právě vrháme do světa Dawncraftu. Spawnuli jsme se na tomto lesnatém kopci a hned nad námi si všimli tohoto mluvícího pařezu. Toto byl Korok, který nám řekl, že jsme byli povoláni, abychom zabili Enderdraka a to prastaré božstvo, které se ho zmocnilo. K tomu je ovšem zapotřebí pozbírat 12 ztracených magických očí a jediný, kdo ví, kde je hledat, jsou prý místní obyvatelé, které jsme se podle mapy měli vydat najít a promluvit si s tamním cechmistrem. Potom, co Korok domluvil, se roztočil a vypadl z něho tento Spirit Orb. Spirit Orby jsou velice důležité, jelikož, jak si můžete všimnout, v tomto modpacku máte omezenou staminu a právě díky těmto Spirit Orbům je možné si staminu zvýšit nebo si za ně nakoupit HPčka navíc. Chtěli jsme tedy podle mapy vyrazit hledat nejbližší vesnici, jenže ta mapa se nějak bugla a neukazovala absolutně nic. No, já vidím v pravém rohu. To jsme my, ale vidíš nějaký X-ko? Na. Tak to je dobrá mapa. Brácha každopádně na sousedním kopci zahlédl kouř a tak se vyrazilo tímto směrem. Tam něco, vidím, že kouří jakoby, nevím, jestli je to ono. O, tady je hrad nějaký obrovský, cože? A jo? A vzducholoď. Hohoho. Ty kráso. Toto byl hrad krále goblinů, o kterém ještě velice brzy uslyšíme. Každopádně opodál se spawnul tento miniboss a tak jsme vyrazili opačným směrem, dokud jsme ale nešlápli na tyto netýkavky. Já tak to musím zvykat, kámo. Ta mapa je pěkně na... What the fuck? Au, dá se to jíst. Jo? Aha. A dalo mi to Blast Endurance. Jo! Yeah. What the fuck, ono to vybuchlo. Blast Endurance si dorá. Nejsou to ty, ne ty kavky. Je to možný. To bude možná ono, co je tady. Volnat. Našel jsi ořech? Jo, jsem ho zežral. Kousek opodál si brácha všiml tohoto podivného slajma a v tento moment je asi dobré připomenout, že je zde naprosto nový combat systém a abychom dávali největší možný damage, musíme si zapnout bojový mod, který vypadá naprosto úžasně. Každopádně spousta věcí díky tomu to byla daleko těžší. Na louce jsme pomlátili několik prasat a pokračovali stejným směrem, dokud se tečka na mapě nezačala hýbat. Nicméně cestou jsme narazili na základnu služebných toho krále goblinů. Aha, tady nějaká struktura, tady něco dole. A jo, co to je? Ah! Co je? Co to je? Hnusák nějaký. Šrek, pozor, zdráme pryč. Rychle jsme odtam vypadli pryč, nicméně v tuto chvíli už se začalo pomalu stmívat a lesy se začaly hemžit všemožnými tvory. Co to je? Tady se objevila nějaká houba přede mnou. Já to koukám, co to je? Je. No, a je zlej. Ne. Houboslav, dělej pryč. Kamo, nerychle, jak jsi viděl, co to je? Hele, tady nějaký... Tady nějaký baráček. No, pořád jde. Ne, on jde po nás. Pojď do toho baráku, doufám, že tam nic nebude, kámo. Jen momenty před setměním se nám podařilo ukrýt v malém domečku, vybrali jsme jedinou truhlu, která v něm byla, a po výrobě základních zbraní jsme vyrazili se s tou podivnou houbou vypořádat. Dej si combat mod. Bojovat v tomto novém kombatu bylo ze začátku velice obtížné. Je. Pozor.
Hezky. Má půl hápka. Let's go, ale sundali jsme ho. Pojď dovnitř. Každopádně se nám tu podivnou houbu podařilo zabít a tak nyní bylo na čase vypéct všechno získané vepřové maso a také jsme se rozhodli prostudovat ten atlas, který jsme na začátku taktéž dostali. Tento atlas slouží jako taková osobní mapka, kam můžeme zapisovat různé značky a označovat si, kde co je. Každopádně po chvíli jsem z okna zahlédl tohle. To je sakra, WTF? Co? Pojď se podívat tady oknem ven, co tam je. Fuj! Tak to vypadá pěkně hnusně. Co to je, kámo, to je... nějaký démon. Šel jsem se na to podívat zblízka, ale z temnoty se vynořila tahle věc. No, co to je za to? Je. Pozor. To nejde hitnout, já už. Ono to má takový divný to. Pojď, hezky. Au. Pacha, zombíci. What the fuck? Krvácím. Oh shit. Něco jsem z něho dostal, kámo. To... prostě jednoduchý zombíka takhle dlouho budeš zabíjet, what the fuck? No, co ten je tady? Oh! What? Zdrhej! Okamžitě. První noc jsme přečkali víceméně v pořádku a tak se s východem slunce pokračovalo v průzkumu. Hele, tady je další baráček nějaký malej. No jano. A ti pejsci tady všude, kámo. Tady je netopír za tebou. Oh! Ne! O mě hlodá, vole. To je tady tento. Dobrý. A jo, bizon. Trabizon. Okay, ale... Přírodopis. tady jsou nějaký stany. Jo. A počkej, aby to nebyl nepřátelský kemp zase nějaký. No jasně, že jo, to jsou plidžři. Pryč ho tam. Pokrém se, co je tady v tom baráku napřed. Jo. Hele, to je nějaký týpek. Mám hlad. Chci 4 sladké bobule a 4 pečené králíky. Pokračovali jsme směrem do hustého lesa, když v tom se tečka na mapě konečně začala hýbat. Jo, už se mi načítá mapa. Jo? Jo. Paráda. Zase. Počkej, zabijím koně. Na co? Já nevím, jasně co dropujou. Oh, tady nějaký dům. Jo, tady je vesnice! Let's go! Konečně jsme našli tu zmiňovanou vesnici. Normálně bychom se asi i hned vrhli vykrást všechny truhly. Nicméně na to jsme si museli dávat velký pozor, jelikož pokud by nás u toho vesničané nachytali, zkazilo by nám to naší reputaci. A eventuálně by na nás vesničané mohli začít dokonce útočit. Jo, tady je Guildmaster, našel jsem ho. Velice brzy jsme našli i místního cechmistra. Každopádně prvně jsme se museli vypořádat s těmito gobliny. Jo, oni tady mají kemp přímo vedle ty vesnice, no to si děláš srandu. A poměrně trfialovej. Jo, no to on mě nějak zahodil úplně divně. Postupně se nám je povedlo všechny zlikvidovat a tak jsme rychle vykradli jejich zříceninu a rozhodli se, že se v ní rovnou zabydlíme a případně ji později zkusíme opravit. Jo, nice, mrtvý. Naše zabydlování ovšem pokazil tento miniboss. Hele, bacha, tam je něco ohraničeného modře. Hej, vidí nás to. Jo, vidí no. Co to je? Soldier Ultimate. No tak toho fightit úplně ale nechci, ale. Jo! No tak to ne, kámo. Odlákal jsem ho tedy co nejdál od vesnice, abychom se mohli vyspat a z rána druhého dne jsme konečně vyrazili k místnímu cechmistrovi. Sapke? Ten nám jako první úkol zadal zabít 10 pillagerů, aby si zjistilo, jestli jsme vůbec připraveni se na cestu pro magické oči vydat a za splnění tohoto úkolu nám slíbil, že nás naučí nejdůležitější novou bojovou schopnost. Než jsme ale vyrazili, brácha si prostě nemohl pomoct a začal vesničany vykrádat. Oh shit! Ty zašel diamanty? Já jsem zloděj. Jo, tady seš, zastav za tebou. A jo, čau. Jedna věc, tohle jsem našel. Druhá věc je, že tady tohle jsem našel. OK. Tady máš diamant. OK. A tak jsem se samozřejmě musel přidat. A tady jsi to lutil, tu čestku? A on nelutil. Pí, kleba. A brambory. Čepec. A úplně dobrý, čum. To je nějaký medvědí, ne? Ale úplně dobrý. Třetí den ráno jsme tedy vyrazili k pillager campu splnit náš první úkol. No a cestou jsme ačkoliv ne úplně dobrovolně trénovali ten nový kombat systém. Ha. Bylo to prostě něco úplně nového. Každopádně to podle mě vypadá naprosto skvěle a má to prostě svoje kouzlo. Jo, paráda. Hele, a tady jsou ty pejsci, tak já zkusím nějakého ochočit, mám tady 6 kostí. Pojď. Jo! Let's go. Nice. Já se tady škrábu ještě do toho kopce, protože jsem šel tou roklinou. Mám dalšího. Jo, let's go, 3 pejsky. Mám. Tak ti jenom si apeližerama pomůžou, doufám. No a když jsme ke kempu konečně dorazili, nebylo už na co čekat. Jo, tady jsou, hele. Bacha, už střílí. Tak pojď, jdem na ně. A jo. Jeden, tak pojď. Druhej, paráda, let's go, hele, to je easy. Pojď, to dáme. Hlavně bacha na ty jsou sekirou. Je. Yeah. Jo, oni berou jak svině, pozor. Tady je duhová ovce. Co to je? Strašně moc jich tady je, kámo. Utež, když tak. Jo, mám ho. Krysy! Co to je? Ty vole! Krysy!
Zdrahej pryč, zdrahej pryč. Proč ti si nic nedělaj, kámo? Já mám 3 HPčka. Otrávili, oni mě otrávili, ty krysy. Krysáci, vole. Hodan Hubert, pojďte si. Je, co to je za krysu tady obrovskou, fuj. Vidíš to? Vidíš to? Jau, to je tlustá svině, vidíš ju? Jednoho po druhém jsme pledgery zabíjeli, nicméně potom se začalo stmívat. Hezky. Jo, petlej. Ne, tady mám sekírku, týpek. Pozor, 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 pozor. Zdrej, zdrej, zdrej. Jo, mám 8 z 10, let's go. Pozor, za tebou se spolu musí nějaký boss. Nějaký piš, nějaký pišov. Štefan se jmenuje. No tak Štefan jde do prdela. Štefan. Ty vole, já mu nic neberu. Štefan, no tf, já jsem ho trefil kuší a nic. Co? Ne, on mi zabil pejska. Kámo, musíme ho nějak zastavit, toho Štefana, a zabít ho. Co to, sakra? Podívej se, co po mně jde. Ne, nadarmo se říká, kdo uteče, vyhraje. A tak jsme se na luku vrátili s východem slunce, zabili minibose Štefana, ze kterého padla tato velice dobrá helma, a následně se vydali vyrabovat ten pillagerský kemp, kde jsme strávili doslova celý den a konečně našli nějaké decentní vybavení. Oh, Sharpness 2 Iron Sword a nějaký úplně dobrý armor. Posílení novou zbrojí jsme oba zabili zbývající pillagery, když v tom jsme uslyšeli tohle. WTF? Co to je? Někdy nad našimi hlavami se vznášel obrovský drak. Každopádně naším problémem byl momentálně spíš příchod další noci. Je! Pojď dovnitř, tady dovnitř nemůže. Oba jsme se do vlkodlaka pustili a začali do něj sekat vší silou. Pojď do něj. Počkat, to šel moje... Ne. Schovej se, půl hlapka. Nakonec se nám to monstrum podařilo překonat. Dať! Hezky. A tak jsem se pomocí jeho elixíru uzdravil a rychle se vyspal do dalšího dne. Teď, když byl náš první úkol splněn, se vyrazilo zpět k cechmistrovi. No každopádně máme hotový první quest, takže teďka bych se vrátil ke Guildmasterovi a rozstřídíme si věci, pojď. Kočička! Tím se ochočuje kočička? Rybama. Kočička. No, ona utíká. Ten nás, jak nám slíbil, naučil novou bojovou dovednost se vyhýbat, která je v tomto modpacku naprosto klíčová a nejednou nám zachránila život. Jo, hele, rozběhni se a můžeš se převalit. Tak to je hustý. Cechmistr nám sdělil, že 5 z 12 magických očí stráží nejrůznější monstra a dalších 7 se dá buď vyrobit, nebo je možné je najít v různých částech světa. Načež nám dal mapu k prvnímu bossovi, kterým byl právě ten král goblinů, kterého jsme dříve viděli. Ten sice žádné z očí nehlídá, každopádně toto měl být náš finální test před tím, než naše dobrodružná cesta opravdu začne. Na takovou výpravu ovšem bylo potřeba se řádně připravit. A tak byl celý 6. den věnován stavbě miniaturní farmy na brambory a 7. den ráno se konečně vyrazilo na cestu. Ne, to prčic. Ježiši. Co? Dělám kraviny. Po chvilce se tečka na mapě začala hýbat, nicméně jelikož pršelo, spawnovala se všude kolem nás nejrůznější monstra. Aha, rozpadli portál. Hustý, počkej na mě. What, co to tady dělá? Co to? What the fuck? Jak detoxik, počkej, to je slabý, já zabiju. Yes, máme ho. K večeru jsme dorazili k tomuto obrovskému majáku, kde ale nic moc nebylo, a tak jsme tu přespali a ráno chtěli pokračovat v cestě. Jenže sotva jsme vyšli ven, stalo se tohle. Au. Undead army! Co? S nemrtvou armádou jsme bojovali celý den a jako by to nestačilo, objevilo se do toho ještě tohle. Oh shit, ne, já dostávám. Kámo, tady je hrozně moc. Já dostávám. What? Jaký tank, co to je? Nevím. Ale chci pryč. Něco rozbila helma. Já jsem slownutej extrémně. Vidím tanka, to je obrovský skeleton. Co to je? To si děláš srandu, kámo. Kolik jich tady je? Ne. Pryč. Pojď zabiju toho tanka. Jo, mám ho. Já mám dvě hápka. Dobrý, sudal jsem je. Ty kráso. Ten souboj trval tak dlouho, že jsme se během něho museli jít dokonce vyspat. Každopádně 9. den se nám konečně podařilo nemrtvou armádu porazit a jako trofej jsme dostali tuto sklenici s dušemi, která dává speciální efekty, když ji držíme v ruce. When offhand máš plus 15% mind speed, plus 1 luck a plus 30% swim speed. To je prostě, že vole, kámo, co to zase abilitky je? Těch příšer, vole. Posloucháš, kurva! Já se snažím přežít, víš? A posloucháš? No, ještě jednou. Píčo. Hele, jsme blízko toho zámku, už to vidím na mapě, pojď. Mapa se konečně začínala načítat. Každopádně bitva s nemrtvou armádou nás stála téměř všechno naše jídlo. A tak se vyrazilo prohledat blízkou vesnici. Poměre zase horda úplně všeho a já...
deskách tady nic není. To jste chudí nebo co? Tam naštěstí v zemi rostly tyto divoké mrkve, díky kterým se nám podařilo skolit tohoto vlkodlaka a desátý den jsem si ještě v oknech všiml těchto bobulí. Ne, čekám na tebe, až se napojíš a musím si dát kousnout bábovky, vole, jinak to nepůjde do prdele lidi. Při průzkumu vesnice jsem ale něco omylem probudil. Yeah, what the fuck? Tady je ten obr! V jeskyni za vesnicí přebýval tento obr. Tak pojď. Hned jsme se do něj pustili, ale absolutně jsme neodhadli jeho sílu. Jo, ty vole. Bacha! Oh shit! Ty vole. Ty kraso, jo, mě úplně zahodil. Bacha. Tož zpátky a doješ se. Dávám. Ty vole! Počkej, to jde na tebe jenom, se mě nevšímá. No to je super teda, ne! Kámo, on je silný jako svině. Ty vole! Pane, odrolovat se pryč, použij ten rol! Jo, chcipl! Hezky! Po zabití obra se podle mapy pokračovalo dál. A k večeru se před námi konečně objevil bossbar krále goblinů. Hele, Goblin King, hele, vidím ho na mapě. Opatrně jsme začali likvidovat skřety okolo hradu a pod rouškou noci se vplížili dovnitř. Je! Yeah. Česka! To je to, co po mně šlo, aha! Tady je Goblin King, pode mnou! A jo, vidím ho! Tam zapadl, jau! Pozor. Pojď se schovat. No a s příchodem 11. dne jsme zaútočili. Okej. Okay. Kámo, vidíš, kolik je tam v té ohrádce? Ty vole, aha. Má tam mají prasata, to vole. To zvířata, jo. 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 Tak, mrtvej, dobrý. Ne, další. No pojď. Tak pojď. Je, kámo, tady jich je. Oh shit. Hele, tady je Goblin King. Je. Co dává, kámo? Jo, on vypadl. On je to devenku. Dostal. Slovo nezdává. Ty vole, no tak ten bere jak prase, kámo, ale. Král goblinů dával svou magickou hulkou obrovský damage. Každopádně nakonec se nám přece jen podařilo ho porazit. Aha, ale on má půlku HP skoro už, jo? Jo, já jsem ho nahitoval lukem. Toho dáme, jenom potřebuji se vyhýlovat. Goblin King? Pojď. Stal hit. Do něj. Střílej. Ha. Pojď. No tak. Já nemám staminu. Jo. Cut. On se portul! No tak! Kde je? On mi to zlezl někam do stromu. Ha! Zrá, pojď! Mám ho! Nice! Yes! Potom co umřel, z něho vypadla tato korunka, která se později bude hodit na další quest a také za sebou zanechal tento krystal, pomocí kterého je možné ho znovu respawnout. Vymlátili jsme i zbytek hradu a vybrali vše, co v něm bylo, z čehož asi nejlepší byl tento prsten, který nám po zabití každého moba doplní pár srdíček. 13. den jsme se konečně vrátili domů, vyložili do truhel získané věci a zamířili rovnou k cechmistrovi pro další quest, kterým bylo poražení prvního strážce oka jménem Corrupted Ogre. Jako předtím nám cechmistr dal k tomuto bossovi mapu, jenže když si s ním chtěl promluvit brácha, stalo se tohle. It seems you are unwelcome in this village. Oni tě asi viděli krásně, co? To je píčovina, já jsem nic nekradl za celou dobu teďko. Flashback. Já jsem zloděj. Aby se místní s bráchou zase bavili, musel za své zločiny zaplatit tímto měšcem z Emeraldy a já mezi tím vyrazil zkontrolovat naši bramborovou farmu a pokácel pár stromů v okolí naší zříceniny. Oh. 15. den se podle mapy tedy vyrazilo k tomu zlobrovi, nicméně v tuhle chvíli mě zklamalo OBSko a další 3 dny mi to prostě natáčelo jenom zvuk, no a všiml jsem si toho až 18. den. Naštěstí se během toho nic extra nestalo. V jedné z truhel jsem našel tuto parádní katanu a také jsme v rychlosti vykradli pillagerům tyto emeraldy a zlato. Každopádně noc 18. dne byla strávena v obydlí těchto lesních lovců. Oh, stejky tady jsou. Oh, tady je boomerang. 19. den se ale před námi objevilo tohle. Ale co to tady je? Oh, koukej na tu vzducholoď. Vidíš to? Aha. Let's go. Ale co ty? Jo. Ty kráso. Kámo, tak tohle jsem ale nepřišel. 3 hápka mi zůstaly. Tady je žebřík, ale potom vlezem. Kámo, já přesně klobouk nic nevidím, to je hrozný. Prostě čtverec vidím na obrazovce, když se podívám nahoru. Než se ale na průzkum vzducholodi vyrazilo, chtěli jsme si vypéct všechno, co jsme měli pro více místa v inventáři. A taky jsem během toho otestoval nově získaný boomerang. A tady je prase, tak pojď. Boomerang už není. Ne! Vypékání se poněkud protáhlo a mezi tím ze vzducholodi začaly doslova pršet příšery. Zas! Praje z vrchu, ne? Bylo. Jo. Meč.
No a než jsme se nedáli, byla tu opět noc. A tak alespoň byla příležitost otestovat tu novou katanu. Co to je? Co? Co to je? U našich věcí, kámo. To bílý. Co? What the fuck? Na mě to dává nějaký paprsek, kámo. Jo, to střílí nějaký laser. Pozor. Co to je, kámo? Musíme to zabít? Jo. Tak pojď. Fuj, to je odporný, mi to zpomaluje. What the fuck? What? Oh, ještě bacha. Já vím, jenom staminu. Mrtvej. Jo, hezky. To jsou zvuky odporný, kámo, co to je? 20. den se konečně vyrazilo na průzkum vzducholodě. Co se lootu týče, tam nebylo nic moc. Každopádně vzducholoď rozhodně prázdná nebyla. Jdu tady je. Aha, WTF, jsou nějaké obrní skeletoni. Jo. OK. Tak ti jsou silně jak svině, okamžitě to zničí ten spawner. Jo, mám ho. Kámo, ti jsou silně jak prase, co to je? Jo, tady jsou ti. Tady jich jak svině. What? Jo, to je fantom ještě do toho. Dobrý, mám ten spawner. O, to je nějaký boss tady ten fantom. Cheers the quick. What? What the fuck? Ostřelí oheň ten fantom. Bacha. On je silný jak svině, kámo. Žerujepko. A jo, nevsedím. Fantoma se nám nakonec podařilo vyřídit a po vybrání zbytku vzducholodě se pokračovalo dál. Večer se před námi objevila tato čarodějnická věž. V jejíž sklepě jsme našli tohle. Spamirana. Je, pozor. Vole. What the fuck? To byl nice. Ten doktor, viděl z toho směrovalo nějaký ten doktor. Jo. Tak řekl bych, že pokus mu úplně nevyšel. No. V zápisníku se psalo, že se místní čaroděj pokoušel vynalézt potion, který by dával ještě větší sílu než rozdrcený blaze powder. Jenže pravděpodobně něco pokazil a proměnil se v tohle prase. V dalším patře jsme se dočetli o těchto korundových krystalech, které se mu nekontrolovatelně rozrostly a zabrali celé druhé patro. No a v pozorovatelně zase o tom, že došel k závěru, že je země kostka, což z jeho pohledu asi dávalo smysl. Bro přišel, týpek přišel na to, že země je kostka. Kámo, slyšíš ty zvuky nahoře? Jo, kámo, tam něco je. A co to je za zvuky, kámo? A, to je straší. A jo, kámo. OK. Nic nevidím, pozor, ještě jeden. Yes. Fuj, kámo, co to bylo? Další, ještě tady jeden. Nemám žádnou staminu. Po vybrání i posledního patra se pokračovalo dál, nicméně do východu slunce zbývalo ještě dlouho a venku se to jen hemžilo nejrůznějšími příšerami. No, co to je? Fuj! Já to nemůžu litovat! What the fuck? Pojď si to vůněrek. Fuj! What the fuck? Undead arm ještě do toho. Co to je? Kámo, já jsem otrávený. Jau, kolik to bere, kámo? What the fuck? A jo, undead army, vidím. Jo, dobrý, zabil jsem to. Co to sakra bylo, kámo? Pozor, zase nějaký Štefan tady, ne? Ne, tohle je Donald. Tak pojď, Donalde. Doufám, že Donald dropne něco dobrýho, jinak budu fakt naštvaný. Oh shit! Ne, co to děje? What the fuck? Já musím žrat jabko. Já jsem dostal nějaký totální debuff, kámo, co to je? Pozor, už je skoro mrtvej. Pojď, už je skoro po něm. Yes! Aha. Když slunce konečně vyšlo, objevily se před námi tyto obrovské stavby. Oh, co to je? What the fuck? What? A podívej se tam doprava. What? Co to je? To je obrovský. Toto byla boss arena, do které se v budoucnu ještě rozhodně vrátíme, nicméně prozatím jsme na to absolutně neměli vybavení a k tomu se přihnala silná sněhová bouře a všude okolo nastal opět naprostý chaos. Zase ten krystal, pryč od toho. Bacha, je tady hrozně moc věcí, kámo. Co to je zase toto? Pojď, zdrhej za mnou. Je tady nějaký hrad? Jau! Co to je? To každopádně nebylo nic oproti tomu, co brácha po chvíli našel. Já jsem u Frostmou. To si děláš srandu. Jako vážně? To nedělám si Je tady, jo, tady leží. A jo, fakt že jo, Frostmou, už to vidím, ten boss bar. Ne! Mě se rozbil chestplate a helma. No tak to ne. Něco dříve zničí. Ne, já jsem ho vzbudil! Museli jsme odtam co nejrychleji zmizet a naštěstí opodál stála tato kamenná věž, do které jsme se rychle schovali a jak se ukázalo, jednalo se o obrovský podzemní dungeon. To se ale momentálně víc než hodilo, neboť v tomto dungeonu se dají sehnat velice, ale velice dobré věci. Sharpness 2 železný meč, tak to je hodně dobrý. Každopádně jak už to bývá, všechno dobré má i svoji cenu.
Ho! Ne, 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 to jsou tyhle ty skřeti, to si děláš srandu. Tito jeskyní skřeti jsou jedna z nejtěžších věcí v celém modpacku a cestu dungeonem nám značně stěžovaly. Pozor, pozor, otoč se a pomož mi. Střílej, střílej, nechá se k tobě dostanou. Já nemám čím střílet. Bacha, oni ho rozeberou, kámo. Mrtvej. Nice. Oh, bacha, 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 zase tenhle. Ty vole. Obrně jak prase tohleto. Nice. Kámo, to jsou nebezpeční jak prase, musíme zničit ten spawner, kde to je? Jo, tady. Dobrý, mám ho. Hajzle malej. Dívej. Dobrý, mám ho. A další, ty vole! Kde seš, kde seš, kde seš? Kámo, co to je za skřety odporný malý? Jo. Ne, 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 pomoc. Jo, pěkně. Dvě hápka. Eventuálně se nám podařilo je vyzabíjet. Každopádně tyto dungeony fungují tak, že čím hlouběji jdete, tím lepší loot se tam nachází. Nicméně stejně tak tam číhá i větší nebezpečí. Oh, OK, no. OK, a jsme háji. Zdraj nahoru, okamžitě zdraj nahoru. Ne! Tak pojďte. Bacha, bacha. Dovnitř, spawner. Jo, creeper to zničil. Zničenej. Pěkně. Co to je za obrovskýho moba? Co to je za obra? To je za brambor. Kolik má hápek, kámo? Má. Jo, je po něm. Postupně jsme procházeli spodní patra dungeonu a nacházeli čím dál lepší a lepší věci. Jenže pak se mi stalo tohle. O, oh, power 2, punch 1, ok, to je dobrý look. Diamond pickaxe tady je. Ne. No, jasně. No, jasně. Creepři! Všude! Co se stalo mně? Pozor! Dobrý, oni se odparaskli skoro všichni. Loot, který jsme tu nacházeli, už byl opravdu silný. Hele, dajme od boty z něho padly. Protection 2, Projectile Protection 3, WTF? Hele, Sharpness 2, Smite 3, diamantový meč, tak tohle je absolutní výhra, kámo. Yes. Každopádně stále nám zbývalo dobít to nejspodnější patro. Rychle. Jo, spawner zničenej. Další spawner zničenej u mě. Bacha, OK, mám málo. Kámo, kolik berou? Zdravím nahoru, pojď nahoru, když tak. V pohodě? Žiješ? Jo, dobrý. Jo. Nemáš chestplate. Bacha, skřet! Au. Pozor, utíkej nahoru. Museli jsme se dokonce posílit lektvary, jelikož mobové na této úrovni byli neskutečně silní. Bacha, už jde. No, tak to je hnedka něco jiného. Tak, pojďte. Nakonec se ale přece jen povedlo. A my tak získali spoustu diamantového brnění, nástrojů a také spoustu dalších cenných surovin. Infinity Power 2, let's go. To beru. Diamantová lopata F3. Diamantový meč! Iron Chest Plate Protection 3, ok. O, dialegíny, let's go. O, Efficiency 2 Pickaxe Mending. Power 3, ok. Oblečení v nových věcech jsme 25. den pokračovali podle mapy dál a došli k této hospodě jménem Bearclaw Inn. No a hned po vstupu oba udělali toto. No, to je hromada traderů. Nezder. Zdravíčko ve spolek. Ne! Já omylem otevřel čestku. Já barel. Myslíš, že to viděli? Jo, kámo, teď jsem viděl, že mi to dalo minus, vole. Na straně to ukázalo minus, vole, že mám špatný omen. Jo. Do prčic. Tak jedeme vykrát, ale když už máme špatný omen. No, stejně to musíme pak zaplatit. Emeraldu máme dost. Já si tady dám čaj. Vzadu tam ležela nějaká kronika, ve které se psalo, že se místní snažili chytit nějakého medvěda a nastražili pasti s medem, jenže ten medvěd akorát všechen ten med vjedl a do pasti se vůbec nechytil. K večeru jsme si za hospodou všimli této nádherné vulkanické oblasti, jenže se všude začínalo opět spawnovat naprosto šílené množství monster a tak se po poražení těchto dvou vlkodlaků vyrazilo zpět k hospodě, kde jsme i přespali a 26. Šestý den pokračovali dál, než jsme došli do této bažiny. Co to je za humus? Jo, co to je? To nevidím. Aha, to bylo neviditelný. A furt tady něco hlodá, tak divně. Tak kdybych to měl na hlavě, kámo, nemám něco na sobě. WTF? No, co to je za zvuky, fakt? To je strašný. Tak kdybych prostě měl něco na hlavě, kámo. Jo, mě to dává pořád blík neustále. No a pijavice, kámo. Ta bažina byla naprosto přeplněná pijavicemi, takže jsme rychle museli vyšplhat na vyvýšené místo, jenže během toho mi praskl můj chestplate. Ne, mě rupl chestplate, no to si děláš srandu. Ne, já jsem měl protection trojkovej, ale kámo. A nemám náhradní. A tak nezbývalo nic jiného, než se pokusit vyloutit tyto podivné houbové struktury, které ovšem byly plné extrémně silných monster. Já jsem celou tu hordu podkopal dolů, vole. Jo, tady je nějaký chestplate, no aspoň něco. Ty se všechny podkopal do prdele. Jo, dívej, tady tou dírou. Dívej, co bylo v česce. Oh shit, nice. Co se děje? Co to je? Kámo!
Já mám jedno hápko. Zdraj. What the fuck? Fuše oheň ještě jebe ti. Co to je? Cpni. Dobrý, je po něm. Brnění v truhlách nahoře za to ale rozhodně stálo. A naštěstí se mi i povedlo sehnat nový chestplate. S východem slunce se opět vyrazilo na cestu. A 27. den jsme konečně dorazili ke Zlobrově doupěti. A tak mohl souboj s prvním strážcem oka konečně začít. Jo, tady v té hromadě, dívej. To bude ono. Jo, tady je Shrek. Už si to... Ukaž ho. Už fičí, bacha. Tak, dáme jabko a jdem. Oh shit, ok. Kladivo jak Aizel. Dávali jsme mu celkem slušný damage, jenže potom Zlobr vyvolal své magické oko. Jo, on má to oko nahoře, vidíš to? The Eye Holder. Pozor. Uhoha! Nás odrazil tulem. Tak pojď. Zlobr používal sílu magického oka ke znásobení svých útoků. Zdrej. Strážce oka se bránil vší silou a jeho útoky posílené magickým okem dávaly neskutečný damage. Tak, kamo, co to dělá, WTF? Pozor. To oka. Co to? Opatrně. Postupně se nám podařilo ho silně zranit, nicméně Zlobr se rozhodně vzdát neplánoval. On si to oko hlídá, no, bacha. What the fuck? Ne, rychle, staň, dobrý. Oh shit. Už je skoro po něm. A konečně se povedlo, získali jsme první magické oko. Nice, máme ho. Hezky. Jo, tady je to oko. Let's go. Nice, první oko, kámo. Říká se, že bylo ukováno prvními kováři v čase. Mi urval gatě, vole. Po poražení prvního Eyeholdera se vyrazilo zpět k domovu. Cestou jsme viděli tento obrovský podmorský dungeon, který jsme ale obloukem obepluli, během nocí se prali z vlkodlaky a nad ránem 29. dne narazili na tuto obrovskou villagerskou pevnost. What? Co to je za barák? Villageři už ale byli všichni vzhůru a tak nebylo možné tam nic vykrást a tak se pokračovalo dál. Eventuálně jsme došli k tomuto zamrzlému oceánu, kde na nás čekali staří známí. A pokud jste viděli mých 100 dní v době ledové, tak víte, o čem mluvím. No ne, anglefishky. Ty vole! Jasové! Ty vole! Oh, what the fuck? Pozor, je u tebe. Ne, o tenhle prskáč, co si děláš, prdel. Dobrý. Pojď rychle na ten ledovec. Pro mnou naštěstí nepraská, já nejsem tak těžký. Co ti chceš říct? No, nemám tak těžký brnění, vole. Po dosažení pevniny se před námi ale objevila tato obří ledová věž a tu jsme samozřejmě chtěli prozkoumat, i když cesta nahoru nebyla úplně jednoduchá. Mně se to ani nenáčte, jak je to vysoký. Ne, proto jsem propad, au. Však já už. Ne, do prčic. Ano, přesně tam. Ne, zase. Ne. Eventuálně se nám ale podařilo se dostat až nahoru a přes všechny ty problémy to rozhodně stálo za to. Vidíš tu sekiru? Mending knížka, let's go. Tady je nějaký old, podívej se, tady něco vevnitř. Tady je diamantová helma na stojanu. What the fuck? Pro 4 Amber King 3 Curse of Binding, ale. Jako v tomhle případě mi to asi úplně nevadí, no. Já myslím, že v tomhle případě je to naprosto v pořádku, že to má Curse of Binding. Jako, že si nemůžu sudat Protection 4, mě třeba vůbec jako nesere. Hned vedle té ledové věže byla tato obrovská kopule, která, jak se ukázalo, byla jedna velká šifra spočívající v tom, že jsme museli najít správnou cestu s pletitým potrubím a dostat se až na konec, kde na nás čekala velice cenná odměna. No a po několika omylech se nám konečně podařilo najít tu správnou cestu. No říkej mi, teďka tady doprava. Doprava. Dolů. Nahoru. A teďkom musíš tou dírou. Jo, tady. Ano, rovně. Tady. Tady bokem. Tady. Nahoru. Dělej plav. Ne, on nechce plavat. Že neplaveš, teďkom plav a doprava. Jo. A nahoru. Po dosažení konce na nás přestala působit ochranná magie strážící toto místo a mohl jsem se tak z potrubí vykopat ven a vystavět se pro naši odměnu v podobě dvou spirit orbů, které později můžeme vyměnit za přídavná HPčka nebo další staminu. 30. den jsme našli další takovou velkou šifru, nicméně naše dosavadní znalosti nám bohužel neumožňovaly ji dokončit. A tak se pokračovalo dál, dokud jsme nedošli k této obrovské lodi uvíznuté v ledu. Tuto loď ale strážil miniboss jménem Sylvana Heartfire, kterou se nám pomocí luků podařilo zdolat a my se tak mohli vrhnout na samotnou loď. Ne, Undead Army. No jasně. Postupně se nám podařilo vymlátit celou horní palubu a v truhle na přídi lodi jsme našli opravdu parádní věci. Nice. Tady nějaký kopí, kámo. Jo, palcát.
Vota! V tuto chvíli je ale také dobré zmínit, že loot v truhlách je pro každého z nás individuální. Takže v jedné truhle můžeme oba dva najít naprosto odlišné věci. Dolní část paluby ale byla výrazně těžší na vyzabíjení. What the fuck, kolik tady je? Hodně. What? No mám meč. No dobrý. Máme. Nicméně věci, které jsme tam dole našli, za to opravdu stály. Oh shit! Ukaž to! What the fuck, kámo? 31. den jsme konečně dorazili zpět do naší vesnice, kde nás zastihl tento wandering trader, který prodával naprosto parádní boty. Takže ty jsem si prostě musel koupit. Hele, wandering trader. O, oh, prodává ty dobrý boty. Počkej, máme stack emeraldů? Jo, máme. Ne, on chce čerstvý. Ježišmarja, ještě se bude vymýšlet, že tyhle jsou moc použitý, že ty už nikdo nosil. No tak to je hrůza, opravdu. O, oh, let's go. Raduješ se? Got them brand new shoes. Jelikož nás předtím vesničané viděli při krádeži, zaplatil jsem cechmistrovi pokutu, znovu se na to vyspal a následně k němu opět vyrazil pro další quest, kterým bylo poražení prvního rytíře jménem Rober. Za poražení toho zlobra se nám každopádně odemčely nové znalosti, a to v podobě používání smokeru a blast furnace, což se neskutečně hodilo. Stejným způsobem se nám v budoucnu odemčou i další dovednosti, jako například používání kovadliny, enchanting table nebo dokonce magie. Každopádně na to jsme si v tuto chvíli museli ještě počkat. Nyní bylo naší prioritou zrenovovat tu ruinu po goblinech, ve které jsme se zabydleli, a vytvořit z ní něco, co by alespoň trochu připomínalo decentní obydlí. K tomu ale bylo potřeba více těch černých bloků a shodou okolností jsem cestou do vesnice zahlédl ještě jednu tuto ruinu a tak jsme ji vyrazili vykopat. Vyzabíjeli jsme úplně všechny skřety a celou ruinu rozkopali a 34. den jsme se konečně mohli pustit do práce. Hned ze začátku mě každopádně vyrušil další wandering trader. Ale wandering trader, o, prodává další část toho brnění. Chtěl jsem si ten chestplate i hned jít koupit, jenže se stalo tohle. Co to je, co to je? O, Monika Sunrise. Tam. Záru. Tam je. Já se na ní vytáhnu svůj palcát. What the fuck? Oho. Jau, co to je? Kolik bere, kámo? Bacha. Sdíluje. Ona se dí... Co? Co to je za random věc, kámo? Počkej, já se musím do toho. Jo. Nice. Tito minibosové se spawnují podle toho, v jaké části progresu zrovna jste. A v budoucnu nás čeká ještě celá řada daleko silnějších nepřátel. Za téměř všechny naše zbývající emeraldy jsem koupil tento chestplate a myslel si, že s tímto vybavením už jsme na tom poměrně dobře. Což mi ale v zápětí bylo velice rychle vyvráceno. Co to je? Zas nějaký další boss tady. Jon. Ty vole, on bere jak prase, co to je? Pomoc, potřebuji help. 1,5 srdíčka mám. Pojď, yes. Co trochu? Ukaž. To je teda meč. To si děláš srandu, že mi takhle dával dřevěným mečem. Bylo nám jasné, že před sebou ještě máme veliký kus cesty před tím, než se budeme moci alespoň trochu cítit v bezpečí. Každopádně nyní už bylo na čase se pustit do stavění. Napřed jsem opravil podlahu v horním patře a následně pomocí dřeva z čarostromu začal stavět předlohu pro střechu. To nějakou chvíli zabralo, protože jsem s tím pořád nebyl spokojen. Každopádně 37. den se mi konečně podařilo postavit něco, co alespoň trochu odpovídalo mé představě. A tak už jen zbývalo celou střechu dostavět. 38. den bylo víceméně hotovo, každopádně v tuto chvíli už jsem měl stavění plné zuby. A tak jsem zamířil k naší bramborové farmě, sklidil úplně všechny brambory a použil všechny kosti k výrobě bone mealu, jen abych v zápětí zjistil, že tento vesničan ode mě v rámci questu chce 8 kostí. Taky jsem si všiml, že se vedle naší farmy nachází další obrovské středisko vesničanů, které bylo úplně stejné jako to, které jsme už předtím našli. Každopádně v tuto chvíli už byly naše brambory upečené a tak se mohlo vyrazit na cestu k dalšímu eyeholderovi, kterým byl první rytíř jménem Rober. Během noci jsme narazili na tento menší kemp pillagerů, kde byly celkem fajn věci, a také tento zápisník, kde se psalo, že jednoho z nich napadla jakási vrána a týpek si myslel, že je to nějaká čarodějnice v převleku a snažil se o tom přesvědčit i zbytek skupiny. Každopádně všichni si o něm mysleli, že mu akorát hráblo. Venku se to ale rychle začalo hemžit všemožnou havětí a když se tak před námi objevila tato obrovská věž, i hned jsme vběhli dovnitř. O, co to je? Jo, hele, tady jsou spawnery pod tím, bacha. Oh, co to je? Jaký kultista. Tato věž byla rozdělena na několik pater a v každém z nich ležela tato šedá truhla, kterou jsme ovšem mohli otevřít až po zničení všech spawnerů v onom patře. A v těchto truhlách je možné najít dohromady 3 klíče, které jsou nezbytné k vyvolání strážce celé věže.
Spodní patra byla vcelku jednoduchá a velice brzy se nám podařilo první dva klíče sehnat. Nicméně čím výše jsme se dostávali, tím těžší to bylo. Ty vole, kolik tady je, kámo, cože? Hodně. Jeden spawner? Je tady, měl být druhý. Jo, tady je. Mám ho. What the fuck? Nakonec se ale přece jen povedlo a my získali všechny tři klíče a dosáhli samotného vrcholu věže. Chvíli jsme tedy počkali do východu slunce a za úsvitu 40. dne vyvolali strážce věže Bahrin Můla. O! O, OK. Bahrin Můl! Je low, kámo, ale. Jo, je hrozně low. Pojď. To dáme. My jsme ho nechali ani... Oh, shit! Pozor, pozor, pozor. Už je skoro pojem. Pojď, yes! Nice. My jsme ho nenechali načíst. Bez svého strážce se věž začala okamžitě hroutit. Čistá, čistá, rychle, než to začne palat. Jo, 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 honem, honem. Vem to, diamanty. Dolu, rychle. Honem, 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 honem. Počkat, radši bucket. Pojď, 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 dal jsem vodu. Bacha, věž se hroutí. Už jsem skoro dole, prosím. Jo, už to bouchá. Už to padá. Jak tady padají ty bloky z toho? Naštěstí jsme se oba dva stihli včas dostat dolů a když bylo po všem, vyrazilo se v rychlosti vlutit další podzemní dungeon, který byl hned vedle té věže. Protože diamantové vybavení navíc se vždycky hodí. Nicméně řekněme, že tento dungeon byl poněkud jiný. Věci v tomto dungeonu byly až na tento meč naprosto k ničemu. A ještě k tomu se mi tam málem podařilo umřít. What the fuck? Ne! Ty vole, ještě že jsem měl ten blond vital teďka. Ještě si nám jeden. Oh my god. No a jako třešnička na dortu se bráchovi podařilo odbouchnout tu nejlepší truhlu z celého dungeonu. Ah! Zničil se spawnardou. A nezničil se i česku nahoru? To si děláš prdel. Tady se spawnuli instantně dva creepři a hned vybouchli, vole. Ne. To je za štěstí, ale do prtínka. A želví helma. Tak to je úplně trash tady ten loot, kámo. Stalo za pěkný hovno, vole, má zničený věci. No ne, asi já jsem se zničil věci, já jsem čekal, že tady najdem něco lepšího. What, kámo? Tohle byla absolutní ztráta času a ještě k tomu se nám rozbilo skoro celé dosavadní vybavení. I přes tento menší fail jsme pokračovali dál a koncem 41. dne konečně dorazili k aréně prvního rytíře Roubra. Už to yes, vidím. Já taky, what the fuck? Co to je za koloseum, kámo? Nechtěli jsme s takto silným bosem bojovat v noci a rozhodli se počkat do rána. Nicméně, jak už všichni víme, noci v tomto světě nejsou žádná procházka růžovým sadem a dnešní noc nebyla žádnou výjimkou. What the fuck, co to je, koukej na ně. Vidíš to? A jo. Stálo proti nám několik morových doktorů a do toho se objevila další nemrtvá armáda. Ne! Undead army, no to si děláš srandu. No mě rupla helma, gatě, teda a boty. To jsou prokletí doktoři, kámo. Jo, kámo. Já vím. What the fuck? Oh ne, kalhoty. Každopádně to nebylo nic oproti tomu, co přišlo potom. What the fuck? Ultimátní pavouk, co? Co to je? Na poslední chvíli se mi podařilo vypít nektar. What the fuck? Každopádně tento pavouk byl naprosto šíleně silný. Dostává. Co? Kam já mám jedno srdíčko, kdybych nevypil ten nektar teďka. Hej. To si až prdel. To je extrémně OP, what the fuck? Vyplýtval jsem na něj dva ze tří nektarových poušnů, které jsem si šetřil na souboj s rytířem. Každopádně bez toho bych absolutně neměl šanci tuto noc přežít. Pavouka se nám nakonec porazit podařilo, nicméně noc zdaleka nebyla u konce. No a s příchodem třetí vlny se objevilo tohle. Oh, what the fuck? Viděl jsi to, co... Viděl jsi, kam mě zahodil? Jo. Co to bylo? What the fuck? Naštěstí jsme ale neměli povolený fly, takže mě server včas vykopnul a po napojení jsem tak díky spawn rezistenci přežil. Každopádně, kdyby se tohle nestalo, pravděpodobně byste toto video momentálně nesledovali. Když se konečně rozednilo, vykašlili jsme se na zbytek nemrtvé armády a konečně se vydali směrem ke vchodu do obrovské arény. Má to nějaký vchod nebo kudla se tam dát, jo? Jo, má vchod, tady. Aha, má. Jo, tam je. To je on. Vypil jsem úplně všechny lektvary, které jsem u sebe měl a souboj tak mohl začít. Tak pojď. Beru na něj pojď. No, já nic nevidím. What the fuck? Oh shit, pozor, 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 pozor. On je strašně silnej, kámo. What? Rytíř byl ale extrémně rychlý a svými útoky mi vždy vyčerpal úplně celou staminu. Pojď se k rychlej, kámo. No nestíhám, kámo. What the fuck, what the fuck, what the fuck. Ok, ok, mě strašně rychle dochází stamina na něm. Bacha, já ho dívej, jak mu dávám tím palcátem.
Let's go! Bacha, hýluj se. No a aby toho nebylo málo, svými dvěma meči dával neskutečný damage. Naštěstí jsem ale u sebe měl pár těchto lahviček z krví, které mi nejednou zachránili život. Potřebuji jabko. No tak. Já si musel dát tento. Bad metal. Já ho nemůžu hitovat. Co to je? Zase nemám staminu. Byl to naprosto šílený souboj, ale i tak se nám podařilo ho extrémně nahitovat. Jo, dobrý. Pojď. Potřebuji se zase zregenerovat. To už ho dáme, kámo, pojď. No a po několika napínavých minutách se nám podařilo prvního rytíře Roubra konečně porazit. Yes! Nice. Let's go! Jo, Rogue Eye, tady. Věří se, že toto oko dávalo našim předkům znalosti v Redstoneu. Úspěšně jsme získali druhé magické oko. Každopádně vedle arény stála tato nordická vesnice, do které jsme zamířili, nicméně nějakým způsobem se nám podařilo rozpoutat raid. Chtěli jsme využít příležitosti k získání pár totemů nesmrtelnosti, jenže v tom se ozvalo tohle. Ha, Guildmaster tady pobíhá sem a tam. Co to je? No. To je drak! Že jo? Co? Slyšel jsi ten řev? Nikde ale nebylo absolutně nic vidět. A tak nyní bylo naší prioritou odražení raidu. A tady je Waystone. Jo? To si můžeme pak portnout domů, výborně, tak to nám strašně ulehčí práci, kámo. V jedné z chalup jsem našel tohoto sněhulákového bose, který měl až podivně moc životů. No a během jeho zabíjení se stalo tohle. Jau, what the fuck? Mě ten sněhulák rozstřelil helmu sněhem prostě. Ne, bad deal. Nice. Bych chtěl base overheal, ne base cure and HP damage. Jo, base overheal, zrovna to říkám. Let's go. V chalupě jsme rovnou přespali a další den se konečně pustili do boje s raidem. Ty vole. Her golem jim dává, no. Ne, chudák golem, počkej, já ho opravím. Dobrý. Jak jim natáhne. Dobrá práce, pánové. Po chvíli se nám ho podařilo odrazit a sice jsme žádné totemy nedostali, nicméně každý z nás za odměnu dostal jedno srdíčko, což se neskutečně hodilo, a také tento pytlík. Aha, to je jako všecko, jo. Hard container! Mám srdíčko navíc. Jo, mám taky. Hustý. Nice. Tak to bylo hodně dobrý, kámo. Okay. Počkat, tady treasure bag ještě. Dva mám. Zatím jsme moc nechápali, k čemu tahle věc byla. Každopádně tento svitek je daleko silnější, než se může zdát. Následně se vyrazilo směrem do lesa, odkud byl předtím slyšet ten hrozivý řev. Nicméně hned po vstupu nás napadl tento hypogryf. No, what the fuck? Co to? Flying is not enabled. Jo, tady je. A jo, tady. Tak pojď. Oho! Wow. Pozor! Bacha! Já se nemůžu dostat. Pojď, mám ho skoro. S hypogryfem jsme se rychle vypořádali a po zabití z něho vypadlo toto zvláštní pírko, které jsem asi použil, protože potom, co jsem na něj kliknul, zmizelo. Nicméně mezi stromy se vynořila další skupinka těch morových doktorů a tak bylo na čase vyzkoušet ty získané svitky. Co jsi udělal? Teď. Teď. Okej. A nemá to durabilitu, kámo. No tak to je brutální. To nemá durabilitu, kámo, a dává to 12 damage. Tak pojď. čím díl to loudíš, tím dál to jede. Ty kráso. To jede až 20 bloků, kámo. Následně se vyrazilo zpět do vesnice, kde jsme i přespali, a 44. den se pomocí Waystoneu teleportovali zpět do naší vesnice. Tam jsme rychle vyložili získané věci a rychle zamířili zpátky, kde nás na úpatí kopce čekal tento obr. Hele, koukej tam nahoru. A jo? Ogr. Už jde. Haha, Shrek. Nazdar. Toho se nám celkem rychle podařilo vyřídit, nicméně po smrti z něho vypadla tato esence, za kterou se stejně jako za Spirit Orby dá přikoupit stamina navíc, nebo přídavná HPčka, což se v budoucnu bude velice hodit. Cílem našeho návratu bylo ale něco zcela jiného. Rytíř Roubr byl totiž velice bohatý a své bohatství měl schované právě uvnitř té obrovské arény, takže to jsme tam samozřejmě nemohli nechat. Tak, teď se podívej tady. Do toho okna, vidíš to? Kde? Podívej se do všech těch žlutý okna. To je všechno zlato, kámo. To je všechno syrový, prostě tohle. Raw gold. Kámo, skoro 200 taky zlatých bloků prostě. Tolik zlata, to si děláš prdel.
Po vyložení další tuny pokladu jsme ale opět zamířili zpět, neboť nedaleko od té vesnice jsem si všiml této zamrzlé bažiny. To jsou vrby. Kámo, ty jsou krásný. Ten krásný. Pane bože! Možná se to zdá jako nic moc, každopádně pomocí vrbového dřeva a všemožných bylin, které v této bažině rostou, se dá vyrobit něco, co by nám neskutečně ulehčilo cestování. Takže byl celý den věnován sběru těchto bylin, které jsme následně doma uložili, a také jsem konečně mohl tomu vesničanovi dát těch slíbených 8 kostí. Ha, dostal jsem emerald. Tak díky, kámo. Aha, týpek chce endstone. Co? Jasně no, to je klasický požadavek, to mám jako běžně po kapsách, no. Krátce potom jsme ale zjistili poněkud nemilou věc. Během naší nepřítomnosti něco totiž zabilo našeho cechmistra, což byl hlavní důvod, proč jsme se v této vesnici vůbec zabydleli. Pro další úkol jsme se tedy opět museli vrátit pomocí Waystonu do té nordické vesnice, kde nám tamní cechmistr dal mapu k dalšímu bossovi jménem Ninetales. Tento boss byl podle jeho slov člověk stejně jako my, což bylo dost divné, ale nechtěli jsme nic podcenit. A tak jsme opět na několik dní zalezli do podzemí a dobili další ten věžovitý dungeon, neboť poražení rytíře Roubra nám konečně odemčilo možnost používat kovadlinu. A tak jsme chtěli sehnat nějaké lepší věci a enchanty na spojení. 49. den bylo hotovo a tak byl celý den věnován spojování a vylepšování našeho vybavení, a když bylo vše připraveno, ulehli jsme ke spánku a 50. den ráno se konečně mohlo vyrazit vstříc dalšímu Eyeholderovi. Ze získaného zlata brácha vyrobil víc jak stak zlatých jablek a tak se konečně mohlo vyrazit. Každopádně se nám vážně nechtělo jít pěšky, tak jsme se rozhodli využít těch bylin a vrbového dřeva z bažiny, abychom si vyrobili magická létající košťata. Zamířili jsme tedy rychle do podzemí pro nějaký redstone a také nějaký blackstone, které jsou k procesu výroby klíčové. A následně vyrobili tento obrovský železný kotel, ale v zápětí jsme zjistili, že k jeho používání ještě nemáme dostatečné znalosti. To je kotel. Ne, já nevím, jak se to používá. Ne. Knowledge 2, ale v magii asi. To si děláš srandu, kámo. A tak se šlo zase pěšky. Pomalu ale jistě se blížila zima a tak bylo potřeba ještě rychle osvětlit farmu, aby nezamrzala, a rovnou jsem do záhonku zasadil ty získané bylinky do budoucna. Nakonec jsem si ještě spojil luk a 52. den se tak konečně mohlo vyrazit. Po nějaké době se tečka na mapě začala hýbat, nicméně cestou jsme viděli dost zajímavých věcí. What the f? Tady zmutovaný skeleton, úplně obrovský, kámo. Kde seš? What the f? Mrtvej. Dobrý, rozprskl se. Kámo, co to je? Jo, už se hýbu na mapě. A další mutant skeleton. Kde šel doleva? Ty vole, mutant zombie, what the f? Oni se perou, kámo. Tak kdo z koho, pojďte. Co? Budám to vyhraje, kámo. Čňáci! Ne! Ne, oni ho zežrali! Ne! Došli jsme dokonce k zamrzlému oceánu, kde se nám podařilo zabít tohoto minibose, který dropl trojzubec. Dropl Trident s Riptide trojkou. OK, tak teďka koukej. Oh shit! Chvilku jsem si s trojzubcem pohrával, když v tom jsme ucítili vibrace pod ledem. A to znamenalo jen jediné. Oh, what the f? Feel the vibration. Ne, to je Mother of the Maze, okamžitě pryč. Jo, už ji vidím, už ji vidím, ona je přímo pode mnou. Kde? Já jsem ale vysoko, takže mě nevidí. Ona plave kolem té kry, kde jsem. Ježiši, no jasně. To je takto obrovský! Jo, to je obrovský rejnok, kámo. Já to zkusím ustřílet. Jo, dobrý, zabiju to. Yes. Yes. Pomalu ale jistě jsme se blížili k cíli. Ovšem počet příšer, které se spawnovaly, byl naprosto šílený. A moje brnění začalo praskat. Jsme přímo předtím, to bude někde v tom lese. Jo, našel jsem to, tady je ten barák. Jo, vidím ho. Každopádně teďka na to absolutně nejsme ready. Já jako nemám dvě části brnění skoro. Bacha, ať ho nevylákáš ven. Jo, tam je. On je zapletem. Kaneki Ken, vole. Bacha, ten pryč. V tuto chvíli jsme se rozdělili s cílem najít nějaký dungeon, kde bychom narychlo mohli sehnat alespoň nějaké brnění, a mně se mezi tím povedlo sehnat hned dvě další esence. Esence. Z krysy. Další esence. Let's go. Bráchovi se poměrně rychle podařilo jeden podzemní dungeon najít a naštěstí se nám tam tentokrát povedlo najít opravdu dobré věci. What the fuck? Já jsem tady rovnou schody, kám, to by zabijet všechno. Bacha. Dead. Ty vole. Dead. Yes. Paráda. I'm breaking 3D helma, let's go, konečně se někam dostáváme. Jo, kámo, let's go. Oh, hele, co to je?
Jo, to je ten mob z těch vlaškývek. Jo, to mělo být přidaný, že jo? Jo, jo, jo. Po získání nových věcí jsme opět zamířili zpět k Ninetalesově domu a 55. den tak mohl další souboj započít. Ninetales vypadal ze začátku velice nevinně. Každopádně to jsme se velice spletli. Ahoj. Oh! To je ghoul, kámo! On má tu kagune v zádech, viděl jsi to? Jo. Tento boss byl ghoul a svou kagune dával neskutečný damage. Tyjo, já mu nic neberu tím lukem, cože? Kde? Tak pojď. Oh shit! Ne, tak já si dám... Beru mu lukem, já mu beru lukem. Ty vole! What? Já nic nevidím. Jo, dobrý. Co to je? Jo, obrovská chapadla trhla mé brnění na kusy jako papír. What? What the fuck, kámo? Nemáš helmu. Rychle. Jo, dobrý. Co to je, kámo, vidíš to? Odběhni od... Jdi od toho pryč. Vole. Koukej, co udělal za kouli ze sebe. What the fuck, já se nemůžu hýbat. Co? Pojď, už je skoro mrtvej. Počkej, já si musím vypít nektar. Rychle jsem se napil nektaru a konečně ghoula dorazil. Bloodwail, kámo, on brak prase. Jeden hejte, jak mrtvej, kámo. Kde je? Tak pojď. A povedlo se, získali jsme další magické oko. Yes! Let's go! Exotic Právě, eye. Jak svině. OK. Ti, kteří toto oko následovali, už nikdy nebyli spatřeni. Říká se, že při hledání tohoto oka našli velké město Atlantida, nebo se ztratili při jeho hledání. Nadšení jsme se vraceli zpět, nicméně cestou nás zastihla silná sněhová bouře. A potom se stalo tohle. Co to sakra je, kámo? Co to je? Slyšel jsi to? To je někde hodně blízko, ale... Velmi blízko. Vidíš něco? Zatím ne. Co to je?! Ty vole! To si děláš prdel! On je přímo nade mnou, kámo. Já si dávám totem, kámo. Já zdrhám. To si děláš prdel. Ty trefil jsem ho. Pozor, je přímo nad náma! What the fuck?! Dávám si regen. Bacha!